Chcete si užít bláznivý čas hraním s Gonzem, který se snaží stát se milionářem na Monopoly? O čem to mluvím? O živých herních pořadech neboli game shows. Ahoj internete, tady je Helena z Českého kasína. V tomto videu si projdeme základní informace, které potřebujete vědět o živých herních show. Jaké jsou, jak fungují, jsou bezpečné, ale vydržte, pokud jste to ještě neudělali, nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru. Takže co jsou to živé herní show? Stručně řečeno, jsou to hry založené na populárních televizních herních pořadech, tradičních deskových hrách, peněžních kolech a dalších zavedených hrách, které hrajete v reálném čase, ale jsou prezentovány charismatickým hostitelem. Čau. Tak jak to jde? A je toho mnohem víc. Většina her nabízí skvělý zážitek pomocí úžasné, vysoce kvalitní grafiky, ostrého zvukového designu, přátelských a poutavých hostitelů a to nejneuvěřitelnější ze všeho, šanci získat obrovskou výhru pomocí multiplikátorů a dalších funkcí. Samozřejmě mějte vždy na paměti, že na rozdíl od kasínových her založených na dovednostech, živé herní show vždy závisí na štěstí. Neexistují žádné matematické strategie, které byste mohli použít ke zvýšení svých šancí na výhru. Jak se to mohlo stát? Když hrajete živou herní show, jediná věc, kterou musíte udělat, je rozhodnout se, kolik vsadit na kolo a pak už jen držet palce. Ještě jedna věc. Stejně jako u všech kasínových her, k nim máte přístup jak na počítači, tak na mobilu, takže je můžete hrát kdekoliv. Pokud vás zajímá, jak byste se mohli zapojit do těchto her, zde je návod. Jediné, co musíte udělat, je vybrat si jedno z bezpečných a legálních kasín, které doporučujeme. Zaregistrovat se a vybrat si hru, která se vám líbí. Snadné. Pokud si nejste jistí, která online kasína jsou legální, stačí se podívat na naše stránky českekasino.com. Tam najdete některé z nejznámějších her jako Monopoly Live, Dream Catcher, Deal or No Deal, Lightning Roulette a mnoho dalších. Pokud se chcete dozvědět více o živých herních pořadech, nezapomeňte opět zamířit na naši webovou stránku, kde najdete ohromný seznam nejlepších herních pořadů na trhu. Konečně, jsou živé herní pořady bezpečné? Odpověď na to je bez jakýchkoliv pochyb ano. A zde je důvod. Jako každá jiná kasínová hra jsou živé herní pořady bezpečně regulovány vládními agenturami státu, ve kterém hrajete. Jsou také navrženy tak, aby spolupracovali se softwarem generátoru náhodných čísel RNG, aby bylo zajištěno, že výsledky budou stejně spravedlivé pro všechny hráče. A kromě toho poskytovatelé her běžně nechávají své hry testovat agenturami třetích stran, jako je Ecograd, aby plně ověřili jejich poctivost. Tyto hry jsou jako online verze Klondajku. Tak to je vše lidi. Nyní byste měli mít základní představu o tom, co jsou živé herní show. Dáme jim šanci? Dejte nám vědět v komentářích níže. Zanechejte like a stiskněte velké červené tlačítko pro odběr. Toto bylo České kasíno, přejeme vám hodně štěstí a připomínáme vám jako vždy, hrajte zodpovědně.